Dejte pozor na minulost a pojďme se podívat na to, proč se nevyplatí do svého portfolia vybírat fondy podle jejich minulých historických výkonů. Moje jméno je Jiří Cimpel a jsem privátní investiční poradce a wealth manager v Cimpel a partneři. Já si dobře vzpomínám, jak v roce 2008 k nám tehdy ještě do předchozí firmy přišli zástupci jedné fondové společnosti české, která už dneska neexistuje, byla sfúzovaná a prodaná, který nám nabízeli fondy, kdyby měli několik fondů. Měli tam řecko-kyperský fond, měli Baltik, to byl fond, který investuje do baltských ekonomik, a měli Turecko. A o těchto fondech mluvili jako o hvězdách dalších let. A proč o nich mluvili jako o hvězdách? Protože v těch letech předchozích, respektive v tom posledním roce, tyhle fondy dosáhly výnosnosti v vysokých desítkách procent. A jejich tvrzení bylo, v tomhle trendu budou bez jakýchkoliv pochybností pokračovat i dál. My jsme teda tenkrát úplně nepodlehli tomuhle vábení, takže jsme ty jejich fondy do nějaký široký distribuce nezařadili a nepoužívali se, ale ze zvědavosti jsem si otevřel ty jejich výsledky rok a půl později, abych zjistil, že většina těchto fondů byla v hlubokém poklesu ve vysokých desítkách procent, některý z nich byly v poklesech o 50% a víc. Což v jejich případě už bylo velmi fatální, protože tenhle výnos speciálně v těch konkrétních regionech nedokázali zpátky vydělat. Můžeme si to vzít na konkrétním příkladu třeba Turecka, u kterého jsme mohli vidět, jak z asijského tygra a z budoucí součásti Evropské unie a tak dál, tak se stala dneska společnost a země, která je trošku vystrčená s takovým prapodivným režimem, s prapodivným chováním centrální banky a s dost problematickým prostředím pro jakýkoliv podnikání a vnější investice. A stačilo jenom pár let na to, aby k této změně došlo. Není to nic divného, není to žádná tragédie, je to prostě něco, co se právě na těchto rozvíjících se trzích děje, proto se taky jmenují emerging markets, ale je potřeba s ním počítat. A pokud bychom v tomhle případě podlehli tomu vábení těch historicky vysokých výnosů, tak bychom byli pár let potom v těch portfolích v naprosté depresi a skepsi. Podobných příkladů samozřejmě můžeme najít velké množství. Můžeme teď si to vzít nejenom na regionech, ale třeba na časovém horizontu. Je typickým příkladem je vlastně takový jako behaviorální projev, to znamená projev chování investorů, který by se dal zkrátit pod zkratku Fear of Missing Out, takzvaný FOMO. Určitě jste někdy zahlédli zkratku FOMO efekt. Tak FOMO efekt přichází ve chvíli, kdy ty akciové trhy typicky jedou raketovým tempem nahoru. A ty klasické indexy, žádný emerging markets, ale SP500, MSCI World, tak nese výnos třeba 20% za uplynulých 12 měsíců. A to je chvíle, kdy i váhaví neinvestoři, kdy i lidi, kteří nechtějí investovat, mají peníze třeba na spořících účtech nebo v klasických produktech, tak sedí doma u televizní obrazovky přišpendlený k těm 20% nebo u internetu a přemýšlí o tom, říkají si, jestli jim náhodou neujíždí vlak. Jestli teď není ta chvíle, kdyby měli nastoupit, protože jestli ten trh udělal v loni 20%, tak jejich argument a pohled je, tak i kdyby udělal příští rok jenom polovinu, tak já budu vlastně v pohodě, budu spokojený. No a to je samozřejmě největší chyba. Nastupovat na trh v této fázi, respektive nastupovat na trh v této fázi není taková tragédie. Naši investoři nastupují průběžně na ten trh pořád. Ale nastupovat na ten trh v této fázi proto, že věřím, že tato fáze v dalších 12 měsících bude zopakovaná, to je zásadní chyba a je to je to krok, který s velkou pravděpodobností budete ho litovat se zpětným pohledem. Takže určitě nedělejte tyhle rozhodnutí pod tlakem a nedělejte je proto, protože ten trh je zrovna v píku, protože teď je zrovna nahnanej a vypadá to, že na tom vyděláte. To, co ten trh vydělal, to už vás nezajímá. Vás zajímá jenom to, co ten trh od teďka vydělá dál. A to s tím, co vydělal, nemusí mít vůbec nic společného. Takže pozor na to, abyste nastupovali do trendových věcí, protože to teď vypadá atraktivně. Pozor na to, abyste naskakovali do věcí, které teď jsou rozjetý a vy máte pocit, že vám ujíždí vlak. Ten vstup do investičního světa by vlastně neměl mít nic moc společného s tím, co se aktuálně na tom trhu děje. Pokud nejste spekulanti, pokud nejste profesionální investoři, kteří se živí tím, že denně analyzují investice a hledají to, co zrovna chtějí nakoupit nebo prodat, tak pro vás, jako pro dlouhodobého investora, platí to, že na trh vstupujete ve chvíli, kdy máte peníze. To, co ovlivňuje teda ty vaše nákupní rozhodnutí, není to, v jaký fázi je trh, ale v jaký fázi je vaše peněženka. Pokud máte měsíční přebytky volných peněz, tak nejjednodušší, co můžete dělat, je, že vstupujete každý měsíc. Pokud byste měli týdenní přebytky, můžete nastupovat každý týden. Čím víc zkrátíte tu frekvenci, kdy nakupujete, tím víc zprůměrujete tu nákupní cenu a bude to klidnější voda a hladší průběh. Je to mnohem efektivnější, než abyste nechávali peníze někde na běžném účtu a přemýšleli jste jednou ročně, že nastoupíte a nakoupíte si ty pozice jednou ročně. Protože tam se budete dostávat pod ten emoční tlak, kdy nastoupit, co koupit nebo prodat a tak dále. Takže nakupujte tehdy, když peníze máte. Pokud jste majitel firmy a firma vám generuje dividendu, no tak prostě nakupujte v okamžiku, kdy máte dividendu. Jo, pokud ji dostáváte jednou ročně, dostáváte ji v červenci, tak prostě v červenci nastupte. A pokud ten červenec je takovej vyhnaný a máte obavu, jestli není moc vysoký, rozložte si tu investici. Jo, rozdělete ji na několik dalších měsíců, ale nastupte v horizontu, řekněme, 6 měsíců do toho trhu. Protože vám se zase blíží další horizont, kdy budete mít znova peníze, znova dividendu, budete nakupovat znova. Komplikovanější situace je ve chvíli, kdy realizujete nákup z nějaké jednorázové transakce. Prodali jste firmu, prodali jste nemovitost a tyhle prostředky chcete zainvestovat. Jsou to teda mimořádné peníze. Tam samozřejmě je potřeba udělat ten plán trošku detailnější a podívat se na to hloubš, ale i tam je prostě to ta chvíle, kdy potřebujete nakoupit a nebudete čekat 8 let na to, až přijde podle vás geniální příležitost, protože tím se připravíte o ty výnosy, které byste mohli realizovat do té doby. Takže i tam hledáte způsob, jak co nejefektivnější a tady v fulzovkách co nejrychlejší ty peníze dostat do investic a do něčeho, co vám bude chránit vůči znehodnocení, vůči inflaci a začne to generovat nějakou přidanou hodnotu, třeba v dividendách, v rentě anebo v růstu ceny. Takže neřešte, kolik vydělali v minulosti, ale řešte to, co vy s nima chcete dělat v budoucnosti, řešte to, že je potřebujete zainvestovat v tomto okamžiku a pokud možno pracujte vždycky na základě nějakého svého stabilního investičního plánu. My pracujeme typicky s investorama, s portfoliama od 5 milionů korun výš, to znamená, pokud je to váš případ, neváhejte se na nás obrátit a rádi vám pomůžeme se sestavením vašeho investičního plánu a s alokací vašeho portfolia a jeho dlouhodobou správou. A pokud to vaše portfolio je menší, tak jsme právě pro vás připravili náš materiál, který najdete na našem e-shopu, kde máme praktický průvodce, jak investovat do ETF fondů, kde vás naučíme, jak si sestavit svůj plán sami a jak zainvestovat svoje prostředky tak, abyste k tomu nepotřebovali finančního poradce a mohli jste ušetřit na vstupních poplatcích a dokázali jste si vlastně dlouhodobě řídit ten svůj investiční plán podle svých představ. Takže na www.cimpel.cz v sekci e-shop hledejte Investuj sám. No to je z mojí strany dneska všechno. Díky za pozornost. Nezapomeňte nás odebírat, teď vám neutečou i další videa a zase u dalšího videa na viděnou.